Vozavíte u dalšího videa, dneska tady jsem s technikem. Čau. A máme tu speciální díl City Car Drivingu. Proč speciální? Mám tady tenhle úžasný nový volant od Logitechu, je to Logitech G27 a mám tady od něj i krabici, kterou nemůžete nějak dostat. V téhle krabici to přišlo. Je to úžasný volant, protože tady tu hru daleko zlepšuje. Proč? Má to 2,5 otáčky, takže s tím můžete točit jak chcete a bude se to chovat víc jako reálný auto. Má to 6-stupňovou převodovku, což je ještě lepší a může to ještě víc failovat, což doufám, že se vám bude líbit, a taky to má samozřejmě spojku a brzdu a plyn a daleko víc čudlíků, takže bych to měl mít daleko jednodušší, ale ono to je spíš daleko složitější. No a proto jsem si přizval tady technika, který je dlouholetý řidič a zkušený. Zkušený řidič a bude mě to správně učit. Takže jdem na to. Vzali jsme si to nejlepší auto na učení, což by mělo být tohle. Já si myslím, že to je podle mě, jak dělal Vauxhall, jak si koupil licenci od Pontiacu, že to je to GTAčko, ale nejsem si tím úplně jistý, protože ten předek to má nejistý. Každopádně je to silný jako prase, je to zadokolka, takže taky kluzký jako prase. Ideální do autoškoly. Ideální do autoškoly, přesně tak. Takže. A zní to taky líp jak Žigu. By the way, nenatáčím zvuk ze hry, ale je to slyšet z reproduktoru, aby to působilo jako z reálného auta. Když už máme takový úžasný volant a všechno, tak jo, tak jdeme. Takže zařadím. Pátečku. Počkej. Pozor na ty sloupy. Teď mi to chcíplo. Tak jo, jedničku. Počkej, tam to chce trošičku pomalejší rozjezd. Tak, a kam pojedem? Doprava bych jel. Okay. I když můžeme jít jenom doprava, tak je doprava. Dobře. Sleduje značky. Samozřejmě. Jo. Díváme se. Nic nejede. To byl drift, viděl jsi to? Super. To je daleko lepší s tímhle volantem. Ups. A má to i lepší brzdy než ten Žigulik. Tak jo, pane učiteli, kam mám jet? Po hlavní pozemní komunikaci. Já si myslím, že důležitá věc v autoškole je zjistit, kolik to auto vlastně může jet maximálně. Já si taky myslím. Takže bychom to měli zjistit, protože tady je ale zatáčka. A bude tam kruháč. Ne! Je to ten kruháč. Dobrý. Jestli tady to neprojdeš, tak ti teď se beru tvoji řidiče. Zlomíš mi ho. Zlomím ti ho. A nebo ti na něj aspoň lihovkou nakreslím knírek. To beru. To zní jako deal. Pojedem. Doprava. Tak. Jak moc se tady hrotí rychlost? Hodně. Jakože nad 20 ti to ubírá, to už mám pokoumaný. Tady pojedeš doprava. Jsi vážně. Ne. No jako v reálu, tam by ti taky sebrali body. No, jeď. A doženě. A za vyjetí ze silnice je ztráta bodů. A za tohle z toho přejetí taky. Takže musíš hodně brzo dávat blinkry a později vypínat. A teď ti to začne ubírat. Jo. Jo, když jdeš 80. Jo, když jdeš už 80, tak ti to začne ubírat. Tady bude kruhový objezd a na druhém výjezdu z něj vyjeď pryč. To mám říkat já. Ty děláš autoškolu, ne já. Já už jenom hotovo. Nepodíval jsi se. Nepodíval jsem se. Dávám prvě blinker, co se mnou je. Druhým výjezdem. Tady. A bacha, je tady pořád 50. Tady to úplně svádí k tomu, abys tady jel tak stovkou. A mě to vždycky penalizovalo. A dej si pozor na chodce tady. Kdo rebel? Pozor na chodce! Skoro jsi přejel! Jak by to bezdechlo. Ale nepřejel si tu paní. A tady doleva pojedeš na první. Tady na tím? Jo. Tady. Bacha, toč to. Chodník.
To je opravdu oprůj. Prostě každému se občas stane, že vyjede ze silnice, nebo běžně, nebo něco takového, jako se prostě stává. Jsme se před tím videem domlouvali, že on bude zastávat tu pozici toho, kdo se směje. Mám to zkusit? Já se směju, jo, já se tě budu smát. Fakt jako. Já ti ukážu, jak se to dělá. Já vám ukážu, kdo by tady měl mít řidičák, jo? Komu by ho měli sebrat? By the way, pak mi dáš ten řidičák, já tě ukážu. Máš naskillený tady, to je, ne, to nemám. Je nespravedlivý. To je, já jsem přirozený talent na tohle. Jo. Takže. Hodiny a hodiny tvrdýho ježdění City Car Driving. A co ten vytočený motor, ale? To, jízda v protisměru. To se mi normálně nestává. A zdechlo ti to. A po druhý. A po třetí. Se stane i tomu nejlepšímu občas. Je pravda, že se mi to občas taky stane, no. Ale ne, třikrát na jedný křižovatce. Já to trošičku stlumím, ať to můžu víc sturovat. Proč jedu na enko? Je! Yeah! Nenabourá do auta. Dobrý, dobrý. Akorát mě musíš aspoň trošičku navigovat, protože já tam nevidím přes mikrofon. Ano. Tak po silnici. Děkuju. Ne, to už je moc, už mi to ubralo. Jo. Ale dělal jsem zatím dál než ty. To jo. Kolik to máš naskillený? Bez rukou. Doprava. Jo. Tady nikam ani nebudeš. Jde. Zastaví si na výhledu. To je křoví, tam nevidím. Pojedeš dál. Teď je ukázková jízda. Na tom kolizi proti směru. A vzalo mi to dalších asi 5 bodů. Za rychlost a za ten protisměr. Já už nemůžu! Co je to Lada? To má jenom 5? Jo, mám. Jede. Jeden bod! To jsem udělal špatně. Rychlost si myslím. Tím zdravíme všechny chrudimáky. Jede, to se jede moc rychle. Protože pokud bydlíte v Chrudimi, víte, že tam máte nejlepší kebab, který jsme kdy jedli. Jo. No, s tím se dá i souhlasit. S tím se dá i souhlasit. Je tam strašně limit ta 80 v tom městě. To jo, to je opravdu nepříjemný, jo. Doženu ho. Tak ne. A jo, fakt, když nebrzdíš, tak ti to líp zatáčí. No. Na tom něco bude. Spíš jako je lepší dát plyn ještě do té zatáčky. Neříkej. Bych tě mohl ještě učit. To je. To je. Mentová škola bezpečné jízdy. Tak. Tak. Vidíš, on se ani nerozlít. Vidíš, co se mohlo stát? Protože to nevykoplo, když jsem na chodník. Protože jsem nevěl až tolik. To je nespravedlivý. Dokonce mi to nedalo ani bod. To už byla moc velká rychlost. A to je fakt limitující. Prostě musíte dávat pozor a jezdit maximálně 80 ve městě. Prostě, jinak vám začnou brát body. A řidičák. A řidičák spíš, no. Tohle nebude driftovat. Když bys chtěl. Ale zkusit jsem to musel. Půlka lidí typovala, že urvu tu páku. Neurval jsem. Teď přichází ta nejhorší část. Ok, na to, s tímhle si musím dát záležet. Nemáš
teďka až půjdu. Já tady nevidím, to je nevýhoda. Jejda, už točit. No to je ale krásný. Tak jak se podíváme zvenku? Podívej se zvenku. No, já si myslím, že uznáme. Že to uznáme. No jo, tohle z toho je už konec celé z toho díla. Doufám, že vás to bavilo a že hlavně naše faily vás bavily. Každopádně, pokud by vás zajímalo víc o tomhle volantu, je o tom dole v popisu něco málo. Můžete dát like, můžete dát odběr a třeba zase někdy příště s technikem v autoškole. Tak se mějte hezky a čau. Čau. Kebab. Kebab.